ve hře jsou asi dva upíři. Svein a Vladimír. Vladimír a Svein. To jsou dva upíři, který tam jsou. OK. Prečo ne? A pak tam jsou převážně... pak jsou tam hodně převážně přízraky. Kolik máš nahoře ping? To jsou milisekundy. No to je ping tvůj, prosím tě. To je tvůj ping, o kolik jsi zpožděný. To máš lepší než já, co to je? Já to mám 41. A ty jsi říkal, že ti Discord. Kde jsi naposled ten startoval komp? To mi dělalo hlavně u té stránky. Tak, až by se to mohlo načíst, mi se to seklo na 69%. Sakra, jak to asi na tom mnohem líp, já jsem na 48. 92. Nebudu, já ti musím čekat na tebe. Jakmile se to načete, tak se mi načítá ještě to tvoje, abych se viděl. Tak mi to tady říkal Machy. OK. Že to je jedno, že jaký máš internet, ale prostě musí čekat se na toho nejpomalejšího. Jo, no takže. Ale už se mi to zvedlo, mám 31 MS. God fucking damn it. 52%. Já se to seklo na 90. No, tady kromě těch dvou pěrů jsou tam fakt pak jako už převážně jako takový různý postavy. Ale nejvíc tam je asi ještě tak přízraku, což je vlastně tady Mordekaiser, Kalista. A co je Galia vůbec? To je prak titan nějaký na ty fotce. Je to vlastně golem vytvořený takovým speciálním sochařem. Ale staré tebe, to je v podstatě Minotaur? Ne, je to Beak, je to Beak. Ne, na sus to vypadá jak nějaký šekel jakoby z toho, z egyptské mytologie, upřímně. Na sus je egyptský bůh. No, jsem tady už. Nasus představuje toho egyptského boha smrti. By the way. Tak já jsem tady. Jo, já si to. Já jdu asi na center tentokrát. Mám to nějaký patěcho. Mordekaiser, ty pomohle, potvora, běž rychle. Já si to chci, aby si šel. Tady jsou hráči? Co? Proč mi to píše AIčka, aby šel nahoru? To nejsou AIčka, když se hrajou s náma, jsou hráči všichni. Aha. Já myslím, že to jsou všechno boti. Ne. Boti hrajou jenom proti nám. El, okej.
Tak já čekám na topu. Tam budeš Tam mít budeš dva, mít to dva, to zvládneš s zvládneš pletivkou. Právě tam budeš mít toho Nasusa a Galiona. Životy jsou dočasné. Já jsem vždycky věčný. Jo, z těch příznaků, tak to jsou, tak to je právě ten Mordekaiser, Kalista, potom... potom... Senna, to je taky vlastně takový přízrak na půl. Pak Thresh. To je vlastně démon. Jo, a Hecarim ještě. To je takový kůň, jakoby. Ale taky není. Taky vypadá podobně, trošku podobně jak Mordekaiser. Lidé páchnou rozkládajícím se masem. To je prostě, kdo vymýšlel ty hláčky, to je Bůh. Bendre je Bůh, Bendre je Bůh. A kurva. Ale ne, mám tady Nasus. Mám tady Nasusku. Jak smutné. Křípně. Já si šetřím peněžky, já jsem si nekoupil ani lektvary. A oh fuck, a oh fuck. Vidíš, ten Mordekaiser mi jde. A už mám tu, už mám tu matku. Fuck. Víš. Jo, no, to bylo dobrý, kdyby si se zahejtoval. Já jsem aktivoval, já jsem totiž aktivoval ultimátku ve věži. Jako u Bethetka. Chceš hlibu? Můžu si koupit tvůrce žlebu. Jo, jo, ty máš ty hotel. To se ti hodí, protože tam je lifesteal. Co, máš tam to hodně? Ti tam lezou, leze ti tam Yasuo s tím. Já už zabil. Vidíš? Ale že ti, jako tvoj, naši spoluhráči, že ti tam leze to. Jeden z nich, že jo? No a tady mám toho upíra.
Double kill. Oh fuck. A ty tady budeš asi dominovat tyhle, protože... Proč myslíš? Se mám 17 kilo, ty vole! Nebo to jsou společný? Ne, to jsou společný, ty máš aha, 8. Tak 8. Nic jsem zemřel. Moje, ty vole, mám 6000. Tak koupil jsem tvůrce žlebu. Cože to dělá? Zvyšuje to zdraví o 300, síla poškození o 90%. Jak se? Já jsem asi rozbil mapu. Jak si vycentruju mapu na svůj charakter? Kameru. Kameru dík. Mně se to totiž rozbil. No to, když jim zetkem ji prostě lokneš, odlokneš. Já používám odloknutou, protože se mi líp orientuje po mapě. Já právě mám tu loknutou. Ale zase se mi potom stává, že někdy mi jakoby myší jede prostě ta kamera někam do píče a nevidím co dělám, takže obvykle potom to posere. Se mi to tím posere a chcípne. Tohle byla dobrá věc to koupit mimochodem. Do prdele. Nesnažím to. Tenhle má tak na hovno abilitu, ty vole. Ten, co mě zabil. Víš co, on si tě přitáhne? Michal, on si mě přitáh? On si přitáhl, ale mě zabila věž. Ako to Mordekaiserova ultimátka, na to potřebuješ hodně místa, co koukám. Jo, to je to. Já jdu na draka. Tohle není drak, tohle ně... To je Herald. Drak je dole u mě. Ne, tohle má 8000 žápeček. Už to je jenom. Kolik máš levo? 9. No, tak si dej desítku a můžeš to zabít úplně. Já už ho zabil, teďka umře. Já mám nesmrtelnost totiž jakoby abilitou. Vidíš, zabil jsem ho. Kdo na draka. Vážně dva na jednoho? Myslím, že on tam nevyjde. Co říkám?
Halo, ne, vrci! Tak jsem na desíce. Michal. Já jsem meso. Ničil jsem inhibitor. Jsem legendární. Hasaki, co to bylo? Auješ, auješ. Ani. Kolik jsem si dal kilo? 20 kilo mám, ty vole! Já ty umřil. Michal, vy tam... Kde vy jste? Já jsem tady. Já hraju tu Ešku. Tohle je masakr. Mám tady Nexus. Tohle bylo pěkný. Jo. Plechovka.